Jo, dobrý den dámy a pánové, vítejte každopádně u dalšího videa ze hry Strike Force Heroes. Je to hra mého mládí, dětství, kterou jsem hrával, vyhrával a dneska budeme pokračovat každopádně v dějové lince, zase jsem se přeřekl. A dneska si vememe medika, protože budeme pořádně léčit své přátelské jednotky. Jo, mám tady Cougar, to je taková střílecí pistole, potom později koupíme něco solidnějšího, ale myslím, že by to mělo zatím stačit. Sekundární zbraň mám Berettu, protože to je celkem silná pistole. Jdeme každopádně na misi Hide and Seek. The facility byla zničena a byla nakažena. Vole, co to meleš, ty vole? Výzkum byl zničen a byl napaden infekcí. Obraň všechny zbývající data. Budeme dominovat a jdeme na to. Ty vádo. Jsou docela dost nakažení. Vypadá jak nějaké zombie apokalypse. OK, musíme prostě to tady obránit, let's go. Roger that. Kolik je nás v týmu? Jenom dva? Co děláte pelikána? To jak máme ubránit 2 versus 4? O ne, nemám rád tanky, oni mají strašně hodně životu. Jo, to je ten můj killstick, teďkom to konečně vidíte. Zachovejte klid a opatrnost. Nebo bude špatně. Nejhorší dvě jednotky jsou snajpři a tanci, protože snajper vás zabije na dva hity v podstatě a tank je těžce zabitelný. Jasně, že to jsou zombíci, já to viděl. Ok, zatím vedeme, ale je to takové natěsno, takže chce to trošičku pojistit. Máte tady někde hejno? Že vás tady tak hodně? Oni jsou úplně všude. Jsem se schoval za tu mrtvolu, omegalol. We've almost secured all the research. That's yours, ours. Ty vogo, proč tady jsou všichni čtyři? Jedna, druhý, ještě třetí osm dáme. Ne, dobrý. Vyšlo to? Kevlar vests out. Yes, můj tým je konečně taky schopný něco zabít. Oh. Dobrá, už to nebylo až tak jednoduché, ale GG. Děkuju, že jste zachránili můj výzkum. Byl jsem schopný dokončit lék. Teďko musíme najít způsob, jak to využít. No já bych šel rovnou na další level a ten se jmenuje Návrat. Studio Globexu nechtěli se vzdát. Proto musíme najít všechno, co oni vědí. To bude hodně zajímavé. Doporučený level 15 až 21, já to zkusím. Jdem to zkusit. All that's left is the intel on that main terminal. But we'll need to eliminate them all to get to it. OK, takže prostě musíme všechny zlikvidovat, aby jsme se dozvěděli víc. Yes, sir. Ano, pane. Tak to. Ne. Ale mě zabil. Okej, musíte takto chytře. Yes, to půjde. No zatím teda velký, dobrý. Je to úplně v pohodě. Tento týpek má totálně šunskou zbraň. Ale ne, kamo. Ten jejich medic má strašně OP pistol. Já nevím, jak se jmenuje, ale je fakt OP. Jdeme ho zlikvidovat. No pojď sem, ty svině. 13-3, no to celkem vyhráváme. Ale ne. Okay, dorazili jim nějaký posily. Vidím snajpera novýho. To jim teda moc nepomůže. Ono možná snajper dává největší damage, ale zase lehce zabitelný, jo. Takže já myslím, že nemají šanci, jako vyhráváme ho hodně. Aha, oni jdou se všemi jednotkami, tak to bacha. Začíná velký kulový. Bude pořádná přestřelka. Ne, on dává strašně velký damage s tou pistolí. Co je to za zbraň? Je strašně OP. Aha, už tady dávají miny, no to bacha. Bacha na ně, proč má tady dva tanky? Ty se rozhodli teda jít na to z ostra. Ale i tak jsme vyhrali, díži. Chystají se dát do povětří celý ostrov. Celý stát. Můj ty pane. Oni chtějí explodovat normálně celý stát, jo? No to jsou dobrý pelikáni. Každopádně my je v tom zastavíme. No a příště se podíváme na plán B. Zajímavé, co tu bude. Každopádně jo, dámy a pánové, díky, že jste sledovali. Pokud se vám videjko líbilo, můžete zanechat like, případně odběr, pokud ještě nemáte. A na závěr videa chci poděkovat všem členům za to, že sledujete, podporujete, moc toho vážím. A samozřejmě to členství bude mít i své nějaké výhody, například server se členy a tak dále. Takže rozhodně kdo byl nebo je člen, tak výhody to má, to se nemusíte bát. Každopádně to je vše, děkuji, že jste sledovali, mějte se krásně, skládejte si pucle a u příštího videa, čauko!